Jak si atraktivně nastavit rozložení homepage kanálu? Homepage vašeho kanálu je důležitým obrazem u vás samotných. Její rozložení umožní divákům rychle najít obsah, kvůli kterému vás sledují. Pokud děláte víc druhů obsahu, třeba vlogy, let's playe, shorty a tematická videa, je vhodné si tyto různé druhy videí seřadit do několika playlistů. Jak na to jsme vám ukázali zde. Playlisty totiž pak můžete různě seřadit na své homepage. V administraci kanálu klikněte na tlačítko Přizpůsobení. Zde můžete změnit upoutávku vašeho kanálu, která se zobrazí všem návštěvníkům, kteří vám ještě nedali odběr, a také video pro vracející se odběratele. Pod tímto nastavením najdete část Vybrané sekce. Zde si můžete různým způsobem seřadit jednotlivé playlisty a nahraná videa a změnit tak jejich zobrazení na homepage. Jednotlivé sekce můžete také přidávat nebo odebrat. Na konci nezapomeňte kliknout na tlačítko Publikovat a své změny tak uložit. Zbylé dvě záložky v této části administrace vám umožní změnit branding vašeho kanálu, tedy logo, banner a vodoznak vašich videí, ale i základní informace, tedy název kanálu, popis a různé odkazy. A to je vše, co potřebujete vědět o nastavení homepage. Nebojte se to vyzkoušet, ať váš kanál vypadá přesně podle vašich představ.